před chvílí mi psali Barča s Honzou, že mají nádhernou rybu, jestli se chci přijet podívat, když tak jim ho nafotit. Tak jsem vyrazil za nima, už jsem tady u nich, no, parádní ryba. Nádhera, 80 cm rovných. Teď jsme ho zvážili, až ho pustíme, odvážíme sak. Má 11,90 se sakem. Až ho pustíme, odvážíme sak, uvidíme. No a teď se na něj půjdeme podívat. Takže tady je nádherná koule z malinký říčky. Ještě to vypadá, že jsou nevytřen. Přitom to už je voda nádherně teplá. Ale paráda. No a šťastný lovec. Co, Baru? To by, když to pípne, tak to stojí za to, viď? No to jo. Podařilo se. A na co tě přišel? Na 30 mm pro ořech. Ta koule má veliký potenciál, to my víme, no. Dobrý, takže nafotíme nějaký věci, nebudeme ho točit, to pustíme, ať víme, jak má váhu normálně, ať může plavat dál. Tak Barča si pustí svůj osobáček. Se mu nechce ze saku, viď? Asi se mu tam hrozně líbilo. Tak mu přizvedni, ten zadek přizvedni celý toho saku a on vyjede. On se mu fakt nechce normálně. Asi se mu Barou to by líbilo. Vypadá to, že jo. Ne. On už půjde. Přizvedni ještě víc ten zadek toho saku. Paráda.